potřebujeme odpuštění. Proč potřebujeme Krista? Protože on je jediný, který nám to odpuštění může dát. Já jsem došel k tomu, že Bůh je opravdu živý a že je velmi dobrý. Amen. Proto chválím. Protože Ježíš Kristus přišel a změnil můj život. Změnil moje srdce. A on už prostě na tom kříži není. Prostě on tam není. A nikdy mi nepřišlo na mysl, kdo stvořil vesmír, kdo stvořil přírodu, zvířatka, jak to všechno do sebe hezky zapadá, a kdo stvořil člověka, tak úžasný mechanismus, jemný mechanismus. Žádná jiná cesta není, ale chci vám říct, že Ježíš Kristus je ta cesta, pravda a život. Je dnes Bůh a chce vám říct, že vás hrozně miluje. Chce vám dát lásku, chce vám ukázat to, co je život. A víte, v té době v Jeruzalémě chodil jakýsi člověk, který o sobě říkal, že ho poslal Bůh, aby uzdravil svět. Víc se cítíš být prázdný. A to je to, co já ti tady říkám. To, co jsme tady zpívali. Ježíši, Bože, ty jsi naše bohatství. Já si opravdu přeju, aby každý z vás, každý člověk na téhle zemi, aby uvěřil Pána Ježíše Krista. Protože on má velkou lásku pro každýho. To nás nespasí, že budeme dobrý, ale spasí naši z něj Ježíš Kristus Nazarecký. Každý potřebuje slyšet dobrou zprávu. Každý potřebuje dostat něco, co mu chybí. Každý touží po něčem, co dělá radost jeho srdci. Bůh přišel do mého srdce. On mě zachrání.